Takže vítejte v našem arboretu. Dneska se všichni bojí sluníčka, nebojte, za toho sluníčka tolik dneska není, že jo, jak jiné dny. Ale léto je takové, že k tomu patří to teplíčko. Jinak vítejte u nás v našem arboretu, Machu Picchu se jmenujeme. Samozřejmě polovina lidí řekne, že to máme špatně napsáno, ale věřte tomu, je to z toho důvodu, aby náhodou, když se někdo v té jízdě Americe někdo špatně probudí, aby nám nezavolal, že používáme jeho originální název. Navíc ten název nám pomohla jedna paní vymyslet. Když jsme před 20 lety začali budovat v místě skládky neřízené, opravdu z 80% je zde slevárenský písek ze strojíren Cimexu, jinak je tady veškerý bordel, co se komu zachtělo, jsem dovezl. Tady obecní pozemek to byl a my dnes na tomto obecním pozemku jsme vytvořili tohleto místo. A ta paní, která kolem nás ty první 2 roky chodila po cestě, koukala vždycky, co se to tady děje, co přibylo nového. A když jsme za 2 roky poprvé otevřeli, tak vyšla do brány, koukala ten kopec a říkala Machu Picchu. Tak, my jsme si to trochu přisvojili, ten název. Ono opravdu ze začátku byly vidět hlavně ty svahy s čedičem, suché zítky, že méně zarostlé to bylo, tak jí to opravdu hodně připomnělo, protože ona tam opravdu fyzicky byla. Dnes je tady sbírka 3200 druhů rostlin z celého světa, ale tím, že my tady v tomto místě máme unikátní mikroklima, kde i tuto zimu byl největší mráz jenom -12 jeden den, jinak ty jarní mrazíky tady nebyly vůbec, tak my tady máme spoustu druhů, které patří do Jižní Evropy. Třeba uvidíte tady, že tu máme araukárii spoustu, dokonce tady máme stromovou kapradinu, kamélie, co máme tady venku vysazený, takže jinde je vidíte ve sklenicích, u nás jsou tady kvetoucí venku. To je vynikající. Ve vrcholové části arboreta máme unikátní sbírku kaktusů, venkovních samozřejmě, ale vedle toho máme další uličky, nejen kaktusovou, ale máme tam i mexickou, kde uvidíte kmenové juky a dále máme palmovou uličku a pěkně si to člověk tam prochází, dá se tam i hezky posedět a hlavně není zde daná trasa, jo? Že každý si má jít podle svého, podle svých schopností a vracet se také tak. Je to unikátní místo v tom, že my vlastně sbíráme dešťovou vodu si sami, z té dešťové vody si vyrábíme pitnou vodu, elektřinu si zde vyrábíme rovněž sami, tak jsme opravdu tady ostrovně a tohleto místo jsme vrátili zase zpátky do přírody. Máme z toho velkou radost a myslím, že se nám to dílo i povedlo, znají nás už hodně daleko a hlavně ze západní Evropy, když sem někdo přijede, tak zjistí, že my máme opravdu arboretum v přírodě s přírodním výhledem. Uvidíte krásný výhled do Hornomoravského úvalu a ty západáci, když to tady u nás vidí, že u nás ty rostlinky rostou si svobodně, tak si jim to strašně líbí. U nich je spousta arboret, ale tam ty rostlinky jsou spíš tak v řadách, přesně nakombinovaný, málem kvetou i na povel, tak u nás je to všecko jinak. Díky tomu čediči my si můžeme tady dovolit nezalévat. Zní to srandovně, ale čím suší roky teď už jsou, tím více čediče my přidáváme. Je to jednoduché v tom, že on má hodně minerálů, ale hlavně ta voda v hloubi zůstává. Ta voda se díky tomu čediči suchému nevypařuje z hlouby, rostlinky to ví, zakoření tam a už nám to tady ani neuschne, protože víte, jak to bylo. Březen, duben byl extrémně suchý, vlastně nepršelo vůbec. No a teď je zase teplíčko trošku, které k létu patří. Takže čedič je pro nás fantastický v tom, že se nelíbí slimákům. To je ohromný. Z 90% nám eliminuje plevely. Zase ohromný. No, je to fantastické, co jsme dovedli s přírodním materiálem, bez nějakých plachet, substrátů a dalších blbostí, co jsme tady dovedli vytvořit. A někde jsou třeba rostlinky, uvidíte, máme tam čarodějníkový lesík, tam je jenom čedič. Třeba i ve 2 metrech vrstvy. Takže my jsme tu skládku jakoby zakryli, sterasovali a vytvořili dneska tady krásný ráj. Mnozí nás znáte z toho pořadu Zahrada je hra, kde jsem účinkoval a tady jsme, myslím, 6 dílů natáčeli přímo. Takže kdo to sledujete, vysílají to ve velmi dobrou vysílací dobu kolem 2:30 ráno. Když si má člověk opravdu udělat ty svoje nápady, že si je promyslet, jak bude pracovat, no a večer vám dají něco o jídle, takže je to všechno naopak. Jo, v noci máte makat a přes den máte Teď tam papat. dávají o 2:30 v noci fotbal. No tak to je taky, jo. To je fyzicky náročný, tak se to dá v noci, ne přes den. No tak v Americe mají den. Když Tak to jo, posunou, tak... No ale tak nejsme k tomu daleko, že Řekové přes den nedělají nic, dělají něco v noci. No to tak aj asi už Itali. to bude i tak.
Takže jestli ještě teď máte na mě někdo nějaký dotázek, A kdyby ten čenič jsme dali na zahrádku do uličky, tak tam nepolezal slimáci. no tak se ho musí dát hodně, jo, nečekat, že jeden proužek vyřeší všechno. Jo, to je, vidíte, že my to tady máme všude. Díky tomu čediči se musí všechno jakoby vysušit a tím pádem ten slimák tady nejde. Hadice tady máme, to je jasný, to je teplé místo, zmije tady není, pro zmije je tady teplo. Jo. Takže jsou tady užovky, je jich tady dost, ještěrky tady jsou, slepíši. Tak. Jestli už nemáte nic, tak můžete jít, budete se tudy vracet, co vás bude zajímat, zeptat se potom na závěr V kterém a hlavně sektoru fotit. máte to